Ahoj, jsem zpět a než se ponoříme do světa Yimaku Playeru, je důležité, abychom si řekli pár slov o bezpečnosti a zodpovědnosti. Prvně chci zdůraznit, že instalace a používání Yimaku Playeru pro Crunchyroll je plně na vaše vlastní nebezpečí. I když vám dnes ukážu, jak to udělat krok za krokem, je důležité si uvědomit, že jakékoliv úpravy oficiálních aplikací nebo služeb mohou někdy přinést neočekávané riziko. Druhým bodem je, že modifikace Crunchyrollu pomocí Yimaku Playeru nebo jakýchkoliv jiných nástrojů může být v rozporu s podmínkami služby Crunchyrollu. To znamená, že existuje riziko, že by váš účet mohl být omezen. I když se snažím poskytnout co nejaktuálnější a bezpečné informace, nemohu zaručit, že se tak nestane. Proto prosím, než se rozhodnete postupovat podle tohoto návodu, pečlivě zvažte všechny možné důsledky a ujistěte se, že chápete, co děláte. Chci vám ukázat, jak to funguje, ale konečné rozhodnutí a zodpovědnost je na vás. Toto video slouží jen jako ukázka a výuka. Děkuji za pochopení a teď, když máme všechny důležité informace, pojďme se podívat na to, co je Yimaku Player a jak ho můžeme nainstalovat. V tomto segmentu se zaměříme na to, co je to vlastně Yimaku Player a proč by vás to mohlo zajímat. Yimaku Player, který najdete na GitHubu, je open source nástroj navržený k tomu, aby fanouškům umožnil přidávat vlastní titulky do streamovaných videí. Je to skvělé řešení pro ty z vás, kdo hledají titulky v jiném jazyce, než je nabízen na Crunchyroll, nebo pro ty, kdo preferují různé stylizace a formátování titulků. Tento nástroj pracuje tak, že umožňuje uživatelům načíst soubory z titulky ve formátech jako je SRT nebo VTT, či ASS nebo SSA přímo do přehrávače Crunchyroll. To znamená, že můžete sledovat vaše oblíbené seriály z titulky, které si sami vyberete, a to vše v pohodlí oficiální platformy. Je důležité si uvědomit, že Yimaku Player je projekt vedený komunitou a jeho vývoj a údržba závisí na příspěvcích dobrovolníků. To znamená, že může být občas nestabilní nebo nemusí být kompatibilní s nejnovějšími verzemi Crunchyrollu. Nyní přejdeme k samotné instalaci, což je jednoduchý proces, který vyžaduje pouze několik kroků. Yimaku Player je skript pro uživatele Tampermonky, což znamená, že nejprve budete potřebovat Tampermonky nainstalovaný ve vašem prohlížeči. Tampermonky je rozšíření pro prohlížeči jako Chrome nebo Firefox, které umožňuje spouštět uživatelské skripty. Tyto skripty mohou upravovat chování a vzhled webových stránek, přidávat nové funkce nebo provádět automatizaci úloh. Tampermonky je dostupný pro mnoho populárních prohlížečů, včetně Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari a Microsoft Edge, což z něj činí široce přístupný nástroj pro různé platformy. Jeho instalace je tedy klíčovým krokem. Jakmile máte Tampermonky, instalace Yimaku Playeru je jednoduchá. Navštivte stránku Yimaku Playeru na GitHubu, viz popisek videa a klikněte na odkaz Install. Potvrďte instalaci v Tampermonky. Po kliknutí právě na tlačítko Instalovat se objeví obrazovka To je vše. Nyní máte Yimaku Player nainstalovaný a připravený k použití s Crunchyroll. V dalším kroku si ukážeme, jak vybrat a synchronizovat titulky pro vaše oblíbené seriály. Nyní, když máte Yimaku Player nainstalovaný, ukážeme si, jak jej používat na Crunchyroll.
Otevřete Crunchyroll a vyberte si seriál, který chcete sledovat. Spusťte epizodu. Yimako Player by měl nyní být aktivní a zobrazit se v pravé části obrazovky. Hi. Vyberte titulky. Klikněte na ikonu Yimako Playeru a vyberte soubor z titulky, který chcete použít. Synchronizujte titulky. Pokud titulky nejsou synchronizované s videem, použijte nástroje v Yimako Player. Proces si ještě několikrát zopakujeme. What are you doing in a place like this? Walking. This late at night? A dream. You don't like dreams? Perhaps you prefer reality. Toto je základní postup, jak začít používat Yimako Player na Crunchyroll. Umožní vám to sledovat seriály s vlastními titulky, což je skvělé pro jazykové učení nebo pokud preferujete různé styly titulků. Ah, yes. Hello, Mr. Park. I'm calling today in regards to that little bill you submitted to the National Assembly. You're putting me in a tricky situation. Yeah, we're in a pickle, if you understand my meaning. Na závěr našeho videa o používání Yimako Playeru na Crunchyroll chci poděkovat všem, kteří video sledovali až do konce. Dnes jsme si ukázali, jak nainstalovat Yimako Player, použít jej na Crunchyroll a vylepšit tak naše zážitky ze sledování. Doufám, že tento návod vám pomůže využít titulky jako zábavný a efektivní způsob učení jazyků nebo prostě jen zlepší váš zážitek ze sledování díky personalizovaným titulkům. Why? Today of all days, why'd you have to sleep in, dummy? Nezapomeňte se přihlásit k odběru pro více podobných videí a neváhejte zanechat komentář s vašimi zkušenostmi nebo dotazy ohledně Yimako Playeru. Děkuji za sledování.